Dobrý den, dámy a pánové, hlásí se Hrabě X. Hraju jako další stepní frakce, tentokrát ta nejlepší. Royal Skytia. Royal Skytové. To jsou... jsou zvláštní frakce, která v novém datadisku, nebo jak to říkáte, že si, když si to překoupíte, tak má i dokonce pozimní jednotky, ale já ten datadisk nemám. Pyšně ho nemám a protože stojí moc, dokud ho nezlevní, tak si ho prostě nevezmu. A budu hrát proti Kartágu, který asi nečekal úplně, proti komu vlastně bude stát. A podíváme se na ty vzdálenosti. Tak. Kartágo má Mercenary Cretan Archers, aha, tak ty musíme zabít rychle. A když ne zabít, tak se nesmíme nechat hlavně střelit. Tak, zkusíme splašit jeho slony. To bude největší sranda. Jestli nám to povede, tak je konec. A hotovo 20. Tak ale střílejte, holky. Jo, všichni povinně vystřelit si jednou. Flaming shot, tak pěkně. A střílíme do slonu. A když se nám to povede. No, a už je to tady. Tak ještě ty tři slony splašíme. To je sranda. To je neuvěřitelná sranda. Tak. A budeme je flamovat. A oni teďka, koukejte, oni teďka zničí své vlastní koně. No to snad ne. A budeme pořád flamovat toho generála. To je trošku dál. A koukejte další. Další sloni. A už jsou se taky v tremplu. Já v tremplu, co to povídám. No prostě. Tak tady půjdeme s mýma koněma, půjdeme sem. Tak sice to dostávám od těch kréťanů. A přepneme možná teďka na ten obyčejný šíp. Totiž... Vidíte, kolik toho dělá, jakýho zranění. To nebylo úplně dobrý nápad si proti skytský frakci vzít slony, jo, protože těch střelců mají většinou hrozně moc. Koukejte, už tamhle bourají dokonce vlastní ty. Koukejte, jak si chudáci kartagijskýho pliti. Taková krásná jednotka. Úplně zničená. No úplně jak poškozená. Ale já to teda dostávám od těch kréckých. Ale toho generála si určitě podáme. Tak, co ty kréťani? Tady ještě zkusíme teda jít, vidíte, to není dobrý. To není dobrý, co? Dostáváme to slušně. Zkusíme nějakou takovou trošku se rozšířit, aby jsme nebyli úplně snadno zastřelitelný. Tak. Co ty koně? Pořád jsou. Zabili nula, ale to znamená jako svejch. No koukejte, jinými amazonky už jsou pryč. Ale myslíte si, že to stálo za to? Já myslím, že jo. To vidět tohleto takhle. Teďka mu asi zastřelíme ty kréťany. Vláci amazonky to teda odflákli docela silně. Tak co, kréťani? Jak to zvládnou? Koukejte, kolik těch šípů z různých stran na ně poletí, jo. V momentě, kdy bude pryč... Budou pryč sloni, bude pryč jízda, budou pryč kréťani, tak je konec. Pro ně. Tak, teď on se rozhodl teda na mě vyjet, tou jízdou. Už je docela pozdě. Já můžu se rozjet, jako, a konec. Tak, takhle to vypadá, no, když hrajete za Royal Skyty. Většinou se si lidi nedohraje, protože to nebaví, že samozřejmě. Mě by taky nebavilo. Nicméně bych to nejspíš dohrál.
Tak Heroic Victory, jo. To se ještě nikdy nestalo. Koukejte, Heroic Victory. Pěkný. No nic, tak Amazonky vyhrály, holky. Chudáci. Koukejte, tady ta jednotka, tady jedna jednotka. No, ty sloni udělali, že jo, to je lepší je nemít možná potom. Snad se vám to líbilo. Hrabě X se odhlašuje.